Netradiční překvapení nabízí ústřední knihovna Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity. V místech, kde si obvykle studenti a pedagogové vybírají nebo vracejí publikace, připravila katedra architektury fakulty stavební zajímavou výstavu. Vystavujeme tady výsledky ateliérové tvorby studentů z katedry architektury a tématem byla univerzitní mateřská školka, protože mi připadlo, že to je tady ve škole teďka takové aktuální téma, tak jsme si vybrali tady to zadání a studenti dělali mateřskou školu jako ve stavbu někam do areálu vysokoškolských kolejí. Knihovna se snaží být nejenom knihovnickým centrem školy, ale i kulturním a společenským. Takže přivítala tady nabídku z katedry architektury na uspořádání výstavy a doufejme, že to zatraktivní návštěvu knihovny pro naše čtenáře a pro naše uživatele. Výstava představuje celkem 5 návrhů studentů druhého ročníku, které vznikly v ateliéru architektury Porubské fakulty stavební. Umístěním školky na vysokoškolské koleje se mladí architekti nechali inspirovat například na Českém vysokém učení technickém, Zlínské univerzitě Tomáše Bati nebo Univerzitě Palackého v Olomouci. Právě tam totiž problém školky pro děti zaměstnanců takto vyřešili. Rozhodla jsem se univerzitní školku umístit do budovy A vysokoškolských kolejí a koncipovala jsem ji jako 3 třídy, jež měly jednu společenskou halu. Já jsem svoji školku navrhla tematicky pro děti jako vláček na kolejích a umístila jsem ji do budovy E. A moje školka se skládá vlastně ze 2 tříd a jedné větší společenské místnosti, která vlastně bude sloužit jako jídelna. Je to ateliér, teprve ateliér druhý, takže ti studenti ještě nejsou moc zkušení, ale myslím si, že je práce bavila, že to bylo takové konkrétní zadání a to je na tomto nejdůležitější. Doufám, že se taky něco naučili, takže nakonec jsem velmi spokojena. Výstava studentských prací ateliéru architektury Fakulty stavební Ostravské technické univerzity potrvá v přízemí ústřední knihovny do konce listopadu. Však jenom mi to tak postrčte, ať to můžu dát nahoru. Jo?